Kia Sportage byla u českých zákazníků velice oblíbeným modelem a nyní tato korejská automobilka přivezla do Frankfurtu novou, už v pořadí čtvrtou generaci tohoto populárního SUV. A nejen o něm si budu povídat s panem Čepičkou z Kia Česká republika. Dobrý den. Dobrý den. Kia, jak jste správně uvedl, na frankfurtském autosalonu představuje čtvrtou generaci velmi úspěšného bestselleru naší značky. Novinka, kterou právě vidíte, přijde na trh začátkem příštího roku a trošku nám narostla o 4 cm do délky a zavazadlový prostor se zvětšil na velmi zajímavých 504 litrů. Nicméně ty technické parametry posouvají vůz, musím říct, na vrchol daného segmentu. Je tam spousta novinek jak uvnitř vozu, tak i navenek. Vidíte nejenom zcela přepracovaný nový design, ale rovněž zcela nové technologie uvnitř vozu. Společně s novou Sportáží přichází i řada GT Line, kterou známe již z Seedu, který právě v současné době představujeme na našem trhu. A zajímavostí u nové Sportáže je, že GT Line bude vybavená zcela novým 1.6 turbomotorem o výkonu 185 koní, takže navíc nad rámec všech známých motorů tam bude ještě 1.6 turbo a samozřejmě nový 7-spojkový automat. Takže to nebude jen GT Line podle vzhledu, ale také podle výkonu. Bude také upraven třeba lehce podvozek. Přesně tak. To znamená, GT Line nebude jenom o vzhledu, jenom o oplastování. Bude tam upravený podvozek, budou tam upravené tlumící a pružící jednotky a samozřejmě jiná pohonná jednotka. Nyní sedíme uvnitř vozu. Na co jste nejvíc pyšný? Tak těch věcí, na které jsem pyšný, je opravdu hodně, protože zaprvé vidíte zcela nový přepracovaný interiér, který posouvá vůz mnohem do vyšších, řekl bych, prémiovějších sfér. Současný model, v kterým se nacházíme, je GT Line. Co je potřeba zde říci, je, že tento konkrétní model je vybaven jenom 7-stupňovým dvojspojkovým automatem, který má již řazení rovněž pod volantem, ale spoustou dalších technologických novinek a vymožeností. Některé z nich tady úplně nevidíme, jako je hlídání vybočení vozidla z jízdního pruhu nebo brzdový asistent a další pro bezpečnost vozidla, ale jsou to i komfortní výbavy v téhle třídě zatím celkem neobvyklý, jako je například nejenom vyhřívaná přední a zadní sedadla, ale i ventilovaná sedadla, elektrický otevírání kufru vozidla a další věci, které zvyšují komfort nové Sportáže a navíc samozřejmě zvyšují bezpečnost. Já tady vidím třeba namátkou automatické parkování, což ocení také řidičky nebo mnozí i řidiči a také u závěrku 4x4. Tak co tady vidíte, máte pravdu, je automatické parkování nejenom příčné, ale i podélné. Navíc je zde, vy jste řekl, u závěrka je to rozdělení momentu 50% na přední a 50% na zadní nápravu, takže to by mělo zvyšovat trakci vozidla v terénu. Potom tento multimediální systém je kompatibilní jak, dejme tomu, s iPhonem, tak s telefony, které mají v sobě Android nebo Windows Mobile. Přesně tak. Je to přepracovaný nový systém, kde spolupracuje jak se systémem iOS, tak se systémem Android. A měl by být ještě více nakloněn využívání a nastavování zákazníka tak, aby to spojení a veškerá spolupráce byla mnohem intuitivnější, než byla doposud. Kia Sportage není jedinou novinkou, další je Kia Optima. Je to tak? Ano, zcela nový model, který vidíte za mnou, Kia Optima, přichází na evropský trh ve čtvrtém kvartálu tohoto roku. My si o něj hodně slibujeme, protože se jedná o zcela přepracovaný vůz pro nás, de facto vlajková loď, manažerské vozidlo, které nicméně se rozšíří o další karosářské provedení. Pro nás velmi důležité pro český trh, že cirka v půlce příštího roku přijde verze kombi. My jsme studii, která byla na vázi Space Wagonu, viděli prezentovanou na ženevském autosalonu a základy tohoto modelu se promítnou do reálné produkce. Nicméně to, co za mnou vidíte, je Optima v dieselovém provedení, nicméně Optima bude i v provedení hybrid a Optima bude v nově v provedení GT, což je model, který vidíte tady na druhé straně stánku. V
čem se ten model Optima GT liší oproti, dejme tomu, klasické Optimě? My jsme si říkali, že například verze Sportage, stejně tak verze Seat má model GT Line. Nicméně Optima je skutečně verze GT, to znamená, není to jenom designová záležitost, ale je to záležitost vyloženě sportovní. Tenhle vůz má přepracovaný podvozek, má přepracovanou pohonnou jednotku, je poháněn 2-litrovým turbomotorem o výkonu 250 koní. Navíc má automatický 6-stupňový dvojspojkový automat, takže věříme, že ta nadprůměrná dynamika bude přenášená přes kola přední nápravy a zákazník si užije. Užije si taky příznivou cenu? To vás nechám překvapit, protože tenhle vůz přijde na trh již až v půlce příštího roku, ale věříme, že cena bude více než zajímavá. Interiér Optimy GT v sobě zahrnuje sportovní věnec volantu a jak vidíte i 6-stupňový dvojspojkový automat DSG. Navíc je ve vozidle nový infotainment, který zahrnuje například celkem unikátní Wi-Fi systém pro celou posádku vozidla a navíc například bezdrátové dobíjení telefonu a další novinky. Tyto věci jsou rovněž v nabídce pro model Sportage. Už jsme tady zmínili Kia Ceed v GT Line. V čem se liší oproti klasické výbavě? My jsme verzi Seat právě v GT Line představovali ještě na ženevském autosalonu. Tam to byla úplná novinka. Nyní představujeme znova a dokonce dnešními dny přichází tento model na český trh. Toto vozidlo se liší nejenom exteriérem, ale i interiérem. Vpředu vidíte přepracovaný přední a zadní partie vozidla a vidíte nově využité designy kol. Uvnitř vozidla se nachází některé designové prvky a rovněž novinkou jsou jak pohonná jednotka, to znamená unikátně v tomto vozidle je dostupný 3-válcový 1-litrový turbomotor o výkonu 120 koní, anebo ve spojení s dieselovým motorem 7-stupňový dvojspojkový automat. Jaké jsou hlavní změny v interiéru? Tak můžete se podívat, že v interiéru se nachází spousta chromových doplňků. Vedle nich je přepracovaný design a funkce nové 7-palcové dotykové navigace a je tam rovněž přepracovaný tvar a design sedadel.